Vážené dámy, vážení pánové, mé jméno je Kristýna Bečvářová a jsem lektorkou z Perfect Worldu, jazykovky se srdcem. Vítám vás u tohoto španělského videotypu, který je takovým druhým dílem a který se zaměřuje na zpětnou vazbu. A v dílu předešlém jsme se bavili o pozitivní zpětné vazbě, respektive o tom, jak někoho španělsky pochválit. Ale samozřejmě realita je taková, že občas máme i emoce negativní. A proto si dnes představíme pár takových frází, některé z nich i trošku více hovorové, méně formální, abyste také ve španělštině dokázali vyjádřit nějakou tu negativní emoci. A pojďme se tedy podívat na emociones negativas, tedy negativní emoce. A začneme se smutkem. Když jsme smutní, můžeme říct, nebo když se někomu něco smutného stane, můžeme říct třeba qué mal, tedy jak špatné nebo jak smutné bychom mohli chápat. Qué triste. To je doslova jak smutné, tedy je takové silnější qué mal, je prostě celkové něco je špatně, tak říkáme, tyjo, to je špatný, to mě mrzí, qué mal ve španělštině. Qué triste, tedy jak smutné. Qué lástima. To je to něco jako jaká škoda, nebo zase jak špatné, jak smutné. Qué pena. A na to si dejte pozor, to už je opravdu jaká škoda, nebo když je něco opravdu ale významného, například třeba teď v období těch povodní bychom to mohli použít, anebo třeba když někdo zemře. Takže je to opravdu velká škoda, takže pokud někdo jenom ztratí tušku, tak určitě nebudete říkat qué pena, ale spíš řeknete třeba qué triste, nebo qué lástima, ještě bychom mohli říct qué mal, ale určitě ne qué pena. A poslední takové spíš citoslovce, I know. A ji používají také třeba, když je něco bolí, a samozřejmě takové to achné naše bychom mohli použít v tomto případě, I know. Pojďme se tady ještě jednou projet. Qué mal, qué triste, qué lástima, qué pena, I know. To byl tedy smutek. Pojďme se podívat na to, jak můžeme reagovat, když nás něco naštve, tedy vyjádřit nějaký vztek. A můžeme říct třeba me da rabia, doslova, dává mi to vztek, tedy štve mě to, něco mě prostě vadí. Dejame, jako nech mě. Estoy hasta las narices, tedy my v češtině říkáme mám toho pokrk, oni řeknou mám toho až po nos. A když chceme dodat, co nás štve, tak tam dáme předložku de a potom doplníme tedy, z čeho jsme až, nebo čeho máme až pokrk. A další hezké slovíčko je hostia. A to znamená hostie a oni ho použijí ve chvíli, kdybychom mi řekli něco jako sakra nebo sakryš. Miércoles, to je moc hezká fráze. A používají právě třeba v Santiago, kde jsem byla na Erasmu. A je to vlastně taková jemnější variace, trošku prostější nebo méně slušné verze. A doslova to tedy znamená středa. My bychom mohli použít nebo přirovnat k českému doprčit. Tady samozřejmě máme tady i silnější varianty, ale taková tajemnější by byla miércoles, doprčit. Tedy ještě jedno. Me da rabia. Déjame. Estoy hasta las narices de algo. Hostia. Miércoles. To jsou tedy fráze pro vyjádření nějakého vzteku. No a my se můžeme podívat ještě na to, jak vyjádřit nechuť, když nás tady něco trochu odrazuje, nebo se nám to prostě nelíbí. No me gusta. Klasika. Prostě nelíbí se mi to, nemám to ráda. Me da miedo. To mě jako děsí, mám z toho strach. Me da repelús. A to už je silnější, je to takové, jako štve mě to, nebo mám toho pokrk. Něco mi prostě opravdu silně vadí. Qué asco. Taky bychom mohli říct me da asco, ale qué asco je taková ta zvolací verze a asco je něco jako nechuť, nebo že je to opravdu jako hnusné. Jaký hnus bychom mohli přeložit? Qué asco, jaký hnus. A opět citoslovce, když je něco nechutné, když bychom my v češtině řekli fuj, tak ve španělštině řeknou pach. Tady ještě jednou. No me gusta. Me da miedo. Me da repelús. Qué asco. A puach. To byly tedy emociones negativas. A já doufám, že tímto máte nějakou slovní zásobu, můžete vyjádřit nějaké negativní emoce, ale samozřejmě doufám, že to nebude moc potřeba a že budete spíše moci využívat ty fráze z toho předešlého videa.
Každopádně vám děkuji za pozornost. Pokud se vám tato tvorba líbí, nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám nic dalšího neuniklo. A já se na vás budu těšit zase příště. Pues muchas gracias y hasta luego.